nebo to tady ne. To bude ale to ne. To máš spojený jako měra to. Mončí, když si nada kroketky. Jo, to máš ty. No. Pojďte si nadat tu šmartí. Musí se to rychle zblajznout. Počkej, ne, je zima. Rajčo tam, tak si to vemte ke mně, Moni, tak si to vemte ke mně do kuchyně, ať vám to tak rychle nevystydne. My si to tu ohlídáme a vy se najeste, jděte. Už, ještě. Už, tak jděte. Tak když dělám bušty na pivo, tak si dávat toho. Takže to chutnálíme, než to stojí. Jakože, já nevím. Samotný bych si to nedělal. To specifická chuť. Osolit krokety. Ne, nechcem. Chceš osolit krokety? Kde jsou? Nejsou. No hřbín ty vole. Jsi to neslyšela teď? Ten hrom. Peťa bude jíst doma? Ne. Ty jsi tam teďka naládoval, jak mám poznat moje, a co ne? Neboj se. Ty tvoje jsou ty malinkatý, vole. Máš panenku. Jo, dobře. Pane. Ty tam otevři Daniel se, já mám tam taky. Trošičku jenom, trošičku. Babička to měla v restauraci, ptala se na to strašně to chutná. Nevím, no, si třeba tam masičkou. Honem, pojďte si nadat, na krokety. Honem, jako chladne to, hrozně rychle. Peťo. Kroketky. Se to nadává jako rukou. No já, hlavně do toho, teď jsme v přírodě. Máte tamhle vidličky, ale to by si honil asi, když by si s tou vidličkou na to, tak... By si zvolil, no. Ahoj. Tady si tohle nechápu, jak to je. To je masa v sobě nějak. A nebo jděte do kuchyně, jak chcete. Tam si dejte nějakou majdu, tady je majolka wasabi, když chcete jít do kuchyně. Já to musím dát tam. Akorát s tím, ale to tady zase respektují. Ale to jsou zase ocelé. A nebo co chcete, tak zelená peperonka plněná čerstvým sýrem, anebo olivy. Ten bude přihodit. Vidličky máte, to jsou taky vidličky, to je jedno, tak já nevím, co ty A chcete nakrájet paprikou, zelenou, žlutou, červenou. My ty panenky už budou ne. Ještě chviličku. Ty by to mohlo být gumový. Otevři mě to, prosím tě. To bude. Ježiš, bočně.
Co to říká druhá ruce? Říkal maso taky. No, říká. Jo, soli, ty to slaný jak prdel. Tam je soli. Viděl jsi to. Půlka na tebe. To za zítra, to nebudu. Tak dík, že jsme jdou, co? Víš, je to slaný. Nešil. Že se na to dá hořčice. Už ještě do té doby to bydlí ve Slaném, tak představuje. Stranou. Nesměla špatnou. Ježiš, půlka, ty si očka. Palivou. Kde mamička Hrdek? Končil se s tím tahá dolů, a mám tady ty ošice. Počkej, mamo, zase nezblbni. Jak neblbni? Tak Máš jednak... hlavy. Ty vole. Ty sežral maso, víš to? Zkus, nejdřív. Nejdřív to vyzkoušej, taky se pak ze sebe nevracíš všechny. Není gumová. Kikoušku. Krásně Tady máme udělaná. přehledá. Já jsem řekla, že nebudu kupovat tenhle. Já jsem nikde nebyla v krámě, když jsem narodila. Filipku, ale ty jsou i pro vás. Ty až si udělají, tak si klidně vemte. Jsem ráda, že mě babička koupila maso. jsme jeli. Já jsem nikde nebyla. Jo, maminka je chudinka v cíplotinkách, přitom vloubala pampelišky. Ale to jsem toho udělala. Vaše je tady všechno možné, co chceš, aby ty za nás Ty vole. Tak vidíš, tak já tam dej víc těch kuřecích, když by měl chtít jako na kuřecích. Počkej, brábotky si snědala. Ještě nejsou. Schválně, ale teď už nevím, která je která. Já to nechám takhle opečení. No, tohle to je to česnekový cukr. Jo, ty natáčíš jako, to si děláš kozy. To nevíš? A já mě natáčela, jak si tím šutyvala na vodu. A já jdu přímo do toho, do závěru, ty jo, už takovou šuplem. Hele, Kikoušek čeká, kde ti upadne. Tam přidejte ten zbytek brambor.